zmiňovala, že na Liberecku jsou teď jarní prázdniny. Jsou tam tedy naopak místa, kam rodiče s dětmi můžou bez obav vyrazit? To opatření se netýká lyžařských areálů, takže mohou vyrazit třeba na Ještěd, Severák, Bedřichov, Tanvalský špičák, v Harachově se lyžuje, také v Rokytnici nad Jizerou. Bez omezení funguje i liberecká zoologická zahrada. V provozu jsou i akvaparky, kterých se to nařízení netýká. IQ Park sice zavřel nejprve expozice, dnes ale vedení rozhodlo, že tedy znovu otevře a bude pouze regulovat počet návštěvníků. Stejně k tomu přistupují nebo podobně i některá kina, například kino Radnice a Junior v Jablonci prodávají na jedno představení pouze 99 lístků. Oproti tomu multikina Cinestar zavřela úplně.